proč stol tolik peněz, jo? Zpětná vazba od těch projekťáků byla, když je něco štve na těch projektech, tak jsou to lidi. Protože v téhle době musíme dělat chyby. A to já jsem neudělala. Takže tam se pak stalo kopilota, všichni zavádí kopilota. Co garáže a parkovací místa? Jasně. A jaký bude kafe? Nic jiného je nezajímalo vlastně. A snažte se o to všichni, prosím, tam je kamera, prosím. Vystupujte ze svých bublin. Dobrý den, ahoj, tady je Jirka Krátký, vítám vás v projekťáckém podcastu PMPod, který společně připravuje Projektman a PM Consulting. Dneska tady mám Míšu Friedmanovou. Ahoj. Ahoj, Míšo. Míša je projektová influencerka, protože je obrovská networkerka. Jestliže někoho si představím, že jako je ten síťař, co dává dohromady lidi, tak Míša je v tom olympijská vítězka. Děkuju. Zakladatelka komunity projekťáci a projekťačky, Change Management Institutu Česká a Slovenská republika a tak dále. A je to za mě nejenom projektový vizionář nebo vizionářka, protože Míša za mě vždycky myšlenkově o pár roků napřed před námi všemi, tak proto jsem si ji semka pozval, aby jsme něco z toho, co máš v hlavě, tak aby jsme dostali do našich hlav i my. Děkuju. No a zároveň na začátku musím říct, že taky je to jedna ze zakladatelek tohoto podcastu, nebo té naší aktuální nastavení, jak to je teďka verze, protože vlastně ty ten podcast měla vést ty. No, ale ty jsi na to mnohem lepší. A ty jsi to přehodila na mě. No, přesně tak. Tak umíš lépe česky minimálně. Já jsem Slovenka, to bych možná mohla říct, takže budu dělat chyby v češtině. Možná ne. Ale myslím, že to vůbec nevadí. Dobře. Protože tady máme Míšu, tak dneska půjdeme do hloubky v change managementu, protože na to ty jsi expert, tím žiješ, takže máme možnost se povědět o tom, co vlastně dělá change manager oproti projekťákovi. Co má umět projekťák, aby mohl tak trošku taky tu práci change managera dělat? Řekneme si nějaký konkrétní techniky, nebo zeptám se tě na nějaký konkrétní techniky change managerský. Pobavíme se o komunitách, protože jsi spoluzakladatelka nebo zakladatelka velkých komunit, ať už pro projekťáky, pro change managery, takže o tom se pobavíme. Pobavíme se o vzdělávání a rozvoji projekťáků, protože ty jsi velký propagátor netradičních v úvozovkách forem vzdělávání, jako jsou mastermindy a další. No a taky na závěr se chci zeptat, co jsou to fluidní kompetence, protože to je pojem, který jsem od tebe slyšel poprvé a budu ho chtít vysvětlit. Máte se na co těšit. Takže ty teďka aktuálně působíš v Siemensu. Ano. Máš tam tým projektových manažerů, mezinárodní tým projektových manažerů. Ano. A ty dělají služby, servisy pro všechny různý Siemensy na celém světě. Přesně tak, jsou to takový interní konzultanti, které si jakákoliv část celosvětového Siemensu může objednat a my děláme PMO support. Teďkom je hrozně velká poptávka po change managementu, takže je to jeden z důvodů, proč si mě tam jako vlastně přizvali, já tam do toho skáču hned. A abychom ten change management jako koncepčně pojali trošku víc, nejenom v CEE, ale celkově globálně. Tak teď jsi nahrála na první otázku. Ano. Takže pojďme se bavit o change managementu, protože kromě té komunity projekťáci, projekťačky jsi taky zakladatelka komunity Change Management Institutu. Proč vlastně všechny firmy teďka jsou hladoví po řízení změn? To je těžká a skvělá otázka, protože on to vypadá, Change Management Institute tady byl vždycky, change management jako takový tady byl vždycky. Byl a nebyl, myslím si, že hodně, protože AI, to je jedna věc, protože tady vlastně si uvědomují firmy, že to nepůjde jenom top-down. Ty AI změny vyžadují určitou experimentování na úrovni jakéhokoliv člověka, každého člověka v té organizaci. Takže to je jeden důvod, je jako příchod AI. Další je, že se ty firmy musí a pořád hrozně moc mění, ale ty lidi jsou z toho unavení, takže change fatigue je takový jako problém a teď si všichni myslí, že ten change management to jako vyřeší. Což vyřeší, ale, a to tady chci, aby tady zaznělo několikrát, to, že si nabereme change managera na nějaký projekt, program nebo vůbec do firmy, ještě neznamená, že to jako bude úspěšné, že to zaručuje nějakou adopci. Ale o tom si tady můžeme povídat celé několik hodin. A teď není to tak trošku jako dřív byl agile, takže ti top manažeři mysleli, že když implementují agile, že všecko bude už hezký, tak nemají teďka možná podobně třeba příliš velký očekávání od nějakých change manažerů?
Možná, když to berou jako roli a ne jako kompetenci. Právě tohle je něco, co já se snažím a budu snažit dál na tom českém, slovenském trhu tady jako vysvětlovat. A ono to vlastně přišlo i z té Austrálie, protože tam si to uvědomili. Ten Change Management Institute teďkom přišel s velkým Future of Change reportem, kde vysvětluje, že vlastně už nepůjde jenom o to využití nějaké metodologie v rámci té profese, ale že change management je jako nějaká disciplína a znalost, kterou musí mít každý člověk na každý úrovni. A proč? Abych chápal, že vlastně žít změnu a ještě takhle, jak ji žijem teďkom, v podstatě pořád dokola vyžaduje nějakou energii, náš nervový systém jako není úplně zvyklý pořád se něco měnit, potřebuje i takový pocit stability. Takže se pracuje i s tím, jakým způsobem tu stabilitu těm lidem v těch týmech dávat a zároveň jak ty změny jakoby ukotvovat a udržovat. A to je něco, co musí jako dělat úplně každý člověk. A nejvíc se vždycky zapomíná na people manažery, to znamená team leadery, ale i třeba direktory, až po ten C-level, kde se potřebujeme víc vzdělávat, kde potřebujeme víc lidi vzdělávat, aby věděli, co to přesně obnáší. Jo, a to se, abych byla, já nevím, jak konkrétně potřebuji v této otázce. Je to nejenom uvědomění práce s tou rezistenci, ale vlastně jakým způsobem, jaký má mít tempo vlastně ta změna, jaký rytmus má mít. Co vlastně takový change manager podle tebe, jaký je teda ty kompetence, má mít, co má umět? Má být dobrý influencer, má mít dobrý network, to si myslím, že jako základ. Proto to děláš ty. Proto lidi, kteří jsou jako já, jsou v tom asi trošku lepší než takový ty čistě zaměřený na nějaký technologický adopce nebo technologický zavádění. Je důležitý, aby se pracovalo s těma, jak tomu říkáte určitě, zainteresovanýma stranama, stakeholderama, protože bez nich to nepůjde. Stakeholderi, jak top-down, tak bottom-up, tak všechny části, na které dopadá ta nějaká změna, tak jsou důležitý, aby se vůbec něco stalo. Když oni nejsou nakoupení, tak se nic nestane. A to je taková poučka, kterou všichni známe, ale co to znamená, že je někdo nakoupený? To jako to zní, jak vlastně poznáte, že je někdo nakoupený? Řekne ano, tak my to budeme dělat a pak to nedělá, že vám něco odkejve na nějakém meetingu. Vůbec ne. Často je to, že tomu sám věří a je schopen to nějakým způsobem drivovat. A ten change manager by měl mít někdo, kdo vlastně inspiruje ty jednotlivce v té organizaci k tomu, aby to chtěl drivovat, aby vysvětloval, proč je důležitý zrovna tuhle změnu dělat, jaký to má dopad. Takže umí nadchnout, umí být ten influencer ve smyslu ano, pojďte za mnou, pojďte mě následovat v tom nějaký konkrétní změny. Jo? Takže když si ho představím, tak prostě v té dané oblasti by měl udávat tón, měl by vlastně ukazovat svým příkladem nějaký ten nový způsob chování, ať už je to AI, tak prostě asi by tak. o tom neměl jenom mluvit, ale měl by to být opravdu. Teď si řeknete, no dobře, SAPová implementace, jak tam já budu jako influencovat, že jo? No. Nebuďme naivní, že máme tady projekťáky, který jsou jako tvrdě dělají ty SAPové implementace a tam často slyším od C-levelu, a nejenom od C-levelu, od těch direktorů na SAPovou implementaci nepotřebuji change managera přece, protože teď tam jako dám systém novej, teď jsem chtěla říct tool, nevím, jestli SAP můžu nazvat toolem, jo? Novej systém. A lidi to musí jako akceptovat. Prostě jim to vypnu a zapnu jim novej. No a ono ne. A teď naštěstí a vlastně díky mý zkušenosti v Ernst & Youngu, když jsme dostávali poptávky na velký SAPové implementace, tak vždycky už byla součástí poptávky i ten change management, protože si ty organizace začaly uvědomovat, že už v průběhu té implementace, když se change management podcení, a teď co to znamená? Pracujeme s těma lidma na workshopech, kde vlastně my definujeme, co ten SAP umí a neumí. On často toho moc neumí. Takže tam potřebujeme nějakým způsobem vysvětlovat ten smysl a proč jdeme do toho SAPu a jakým způsobem třeba doladíme to, že to něco umí a neumí. Přizýváme tam lidi, který potom, říká se, že peer-to-peer, to znamená, když ti řekne kolega, hele, no tohle to neumí, ale vymysleli jsme tohle, tak to budeš mnohem lépe, než když přijde šéf a řekne, bude to SAP a je mi jedno, jak to zařídíte, musíte to zařídit. Takže nějakým způsobem v průběhu celé ty SAPové implementace je to tak jako důležitý, nejenom komunikovat, nejenom proškolit, ale pak tam jakoby bejt. Způsobem, já to řeknu jinak, co se stane, když u SAPové implementace ten change management podceníme? Lidi začnou používat znovu takový to jako Excel. Vymyslí si různý workaroundy a dobře, já tam zadám teda, co to chce, ten SAP potřebuje nakrmit nějakýma datama, ale bokem si vytvářím práci. A tohle se fakt jako v realitě děje. A vlastně i v těch workshopech mi projektáci často říkali v těch přípravných,
Oni nespolupracují, protože už ví, že to nepůjde a už ví, že si to nějak udělají a ani mi to nechtějí říct a prostě jsou úplně jako demotivovaný, rezistentní a nějak to odsedí, ale neudělají to, co potřebujeme a my to pak neumíme nastavit nejlepší způsob, jakým to jde. Tím pádem my vlastně u lidí nevytváříme produktivitu a nedostáváme tam ty data, na které se chceme dívat vlastně v tom SAPu. Takže i tam je důležitý být nějaký influencer a nějakým způsobem jako vysvětlovat. A jak s tím pracovat s takovouhle už jako demotivací? Nebo jak jste s tím pracovali u z těch trošku frustrovaných projektáků? Naslouchat. Já vždycky říkám, tak ty lidi se často, a to je psychologie změny, potřebují někdy jenom odventilovat to, že to je špatný. A že to někdo zvenku uzná. Protože někdy to nejde změnit. Někdy prostě jenom si řekneme, tohle to umí, tohle to neumí, to jsou fakta, ale že to někdo i nahoře uzná, že to teda, my vám to říkáme, že je slyšíme. A potom, když oni budou mít potřebu toho, že jsme je vyslechli, uspokojenou, tak po nějaké době, a to se neuděje v jednom workshopu, jsou schopní zase se přepnout do toho jako způsobu, že zase jdou nacházet. Vymýšlíme jak. Vymýšlíme už jak, ale nedostaneme je tam, když mají tu frustraci z toho, že nikdo je neposlouchá, že to je špatný, nebo že to není to správný. Teď nechci, aby vyznělo, že Sab je špatný, ale myslím si, že všichni víme jeho omezení a ty omezení jsou jako jasně velká a je to prostě korporátní systém a používají ho v těch korporacích a má to velká omezení. Jo? Takže to je asi tam nejvíc a s tou psychologii změnu já teda asi odbočím. S tou psychologií změnu, s psychologií změny pracuju třeba v Change Simulation Labu, protože ano, když chcete stát change manažerem, naučíte se terminologie, naučíte se metodologie, ale reálně potřebujete pak být v těch situacích, kdy ty lidi fakt jsou jako naštvaní nebo rezistentní. A my jsme ze školou improvizace napsali Change Simulation Lab, laboratoř, kam si lidé chodí vyzkoušet v rámci roleplays, že si prožijou emočně takovou nepříjemnou situaci, že třeba oznamujete změnu, jste v té roli manažera, tam je napsaná nějaká role, co oznamujete několik těch změn najednou a ten tým, který má taky role, řekne, no to je blbost, nebo jako, že to já nechci, nebo tam máme i roli ambasadora, který se snaží často jako podpořit. A stává se nám v té skupině, že ty manažeři neumí využít ty lidi, kteří podporují tu změnu, protože jsou tak zavalení těma lidma, kteří jsou proti tomu. A nebo si zapomíná, že když někdo jako mlčí, jo, že tam máme třeba 8 lidí a někdo hraje roli toho rezistentního, někdo mlčí, někdo je teda podporující a teď děláme retrospektivu té reflexi toho, co se tam udělo, tak vždycky si uvědomíme, že nejvíc energie dáváme těm rezistentním. Těm, co křičí. Přitom, kdyby jsme uměli využít ty lidi, kteří jsou za tu změnu a nějakým způsobem to využili, protože on může mít nějakou influence v rámci toho týmu, tak tam dochází jako hodně aha momentům a tam si to ty lidi prožijou. A nebo říkám, no a tady nikdo nic neříkal, všimli jste si toho? A no, tak to jsou asi v klidu, ne? Říkám, ani náhodou, to se pak všechno bude dít v kuchynkách, protože oni odejdou a budou říkat, to je taková blbost. Tak on, ať si to tam šéf jako nějakým způsobem řekne, my mu to tam odkejvem, nic mu nebudem říkat, protože proč? A jdeme dál a nebudem to dělat. A to je to, na co se strašně taky zapomíná. Takže to je taková simulace? Simulace, přesně tak. Jak máme pacifickou dráhu na projektové řízení, tak tohle je podobný. Půldenní to je? Je to půldenní, ano. 1.4. bude vlastně dát. No tak to je skvělý. Na 1. apríla budeme mít, to se lehky pamatuje. Takže škola improvizace, kdo se chce přijít podívat, chodí tam vlastně, byla tam hodně projektoví manažeři, kteří jsou nadšení z toho, jakým způsobem vlastně je to prožitková záležitost. Není to, já tam trošku... Není to školení. Malinko tam povídám o Atkaru, malinko tam povídám o modelu SCARF. To znamená, když někomu berete nebo měníte pod rukama způsob, jakým třeba léta pracoval, takže mu měníte ten status, certainty mu berete mu jako nějaký způsob, jako pocit jistoty, že jako něco umí a najednou vlastně něco 15 let nějakým způsobem dělám a teď, ježiš, to bude úplně celý jinak, já ztratím svůj hodnotu a pod nohama a jakým způsobem s tím pracovat. Trošku to tam jako přináším, ale vždycky na těch konkrétních prožitcích. Jednou dokonce nám slečna se tam jako chodila, že já odejdu, teď tam jako hrál a fakt to bylo. Tak jsme se vlastně pak, když jsme dělali retrospektivu, říkám, no a co byste měli udělat podle vás v této situaci, když máte jako lidi, kteří jsou v místnosti a jeden vám tam začne jako dělat fakt hodně emotivní náladu, jak s tím pracovat. Takže i u toho jsme se zastavovali a vysvětlujeme, jaké by bylo to nejsprávnější řešení v daném kontextu. Reálném. To se podle mě nedá jako v terminologii úplně naučit. Jasně. Protože to si musíš prožít a pak jenom si říct, a ještě mi jim totiž dávají možnost si to zahrát znovu.
jakoby posprávnějc, takže jo, z toho jsem taková. Takže dvě iterace, to je super. No. Takže 1.4. A kde najdeme informace? Na webu Škola improvizace Change Simulation Lab. A nebo to máte i na sociálních sítích, ne? Když mě budete na LinkedInu nesledujete, tak tam je všechno, já tam vlastně dávám. Pokud ještě náhodou, když na LinkedInu nesledujete, tak ji zasledujete a tam to najdete. Tam to přesně bude, ano. Že já neznám moc lidí, který ty bys neznala, takže... Ale určitě ano. Vždycky já, když potřebuji někoho, tak jdu za Míšou, protože vím, že to zná všechny lidi, který bych mohl potřebovat znát já. Já hrozně obdivuju, co lidi dělají, já hrozně ráda naslouchám tomu, co lidi dělají, učím se z toho a já jsem takový ten typ, že třeba když jsem jezdila na Slovensko, BlaBlaCar, to je takové jakože ze sdílené auto ještě před dětma, tak vlastně lidi si normálně povídají v tom autě a já jsem dělala takové jako pohovory. Každého, co seděl, jsem jako fakt jako do detailu pohovorovala, ale v dobrým, a oni byli rádi. Nebylo to, že by jim to bylo nepříjemné, ale jsem se ptala, co dělají za práci, co to přesně obnáší, co to přesně znamená, pro koho je to užitečné, protože mě fascinuje, co všechno jako existuje na trhu práce. A potom někdy, když to mám takhle poukládané, si říkám, tyhle dva lidi by se měli potkat, protože když tyhle dva se potkají, tak vznikne zázrak. A já tam ani nemusím být, já vlastně jsem jenom takový to pojítko a to mě hrozně baví. To mě hrozně baví. To je obdivuhodný a je to dar obrovský. Děkuju. Pojďme se ještě podívat k tomu, teď change management a teď my jsme pro projektový manažery, tak já, když jsem projekták, tak jak v sobě tu change manažerskou kompetenci mám nějak rozvíjet? Protože třeba, jak má kompetenční standard a má jako change management jako jednu z 28 kompetencí, a tu tam podle mě jako přilepili na poslední chvíli, když se dělal ten poslední verze standardu, teď letos bude novej, tak uvidíme, jak tam bude. Ale co vlastně v sobě mám rozvíjet, abych byl kromě dobrýho projektáka i dobrý change manager. Pokud teda nemám, jakože bych měl teda ještě vedle sebe change managera jako speciálně. Já to vezmu možná, teď si to musím napsat, to už jsem jak politici. Jsou tam 2 odpovědi za mě. Co bych měl rozvíjet je jedna věc a možná se k tomu dostanu až po té první odpovědi, protože si to nastínil ke konci. Jsou projekty nebo programy, kde vlastně je potřebné ty role rozdělit. Velký věci. A já to možná řeknu na vlastním příkladu. Já jsem dělala transition, to jsou procesně a organizačně strukturální změny. Jenom kdo nezná, co to je transition. Často se to dělá z důvodu labor arbitráže, to znamená low cost countries. Migrovalo se, třeba já jsem migrovala z evropských zemí různé definované procesy do Prahy, do Indie, na Filipíny. A mojí roli bylo vlastně způsobem od toho kick-offu, tam bylo velice jasně už nastaven nějaký proces, ale pracovat s těma stakeholderama, kterými byli C-level, regional C-level, country manažeři, který byli jako velice, to je moje country, já si to tady řídím, takový C-level pro tu country. Vysvětlovat, proč je to důležitý, co to znamená finančně, ale i procesně, co to znamená pro tu organizaci a tak dále, tak dále. Tam jsem byla v roli programového manažera a change manager a communication manager byl vedle. Já jsem vlastně v této roli jsem ani nevěděla, že jako tohle je spojit. Proč to je důležité někdy rozdělit? Protože ten programový nebo projektový manažer a ta komplexita toho projektu je tak velká, že jako nemá kapacitu jak časovou, tak možná i zkušenostní, experience, skills, a aby tohle odřídil, protože tam už se s tím jako pracuje úplně jiným způsobem. A tam je change manager často už možná často ještě předtím, než nastoupí ten projektový program, to znamená ty iniciační fázi, kde se definuje, jaký je ten dopad na tu organizaci, co to přesně znamená, jaký to má dopad na lidi. Tam se propouštělo, takže tam se dělal downsizing zemí, muselo se pracovat s odborama, tam se to všechno jako ta půda se musela předpřipravit a to dělal hodně ten change manager, kdy já pak jsem už jako přišla a už jsem byla jako konkrétní, co se teda bude dít. Ale ten change manager je v této části taky trošku politická role, politická v rámci organizační struktury. Musí velice dobře znát stakeholdery, musí velice dobře chápat, kdo je pro a proti. A to je něco, co ti neřeknou, jako tak jak se stavíte tady k tomuhle, že vám tady půlku týmu přesuneme do Indie? No ne, úplně. Myslím, že se mi ještě nestalo, že by někdo to víte, jako je skvělý, přesně na tohle jsme čekali, to bude výborný. To se nestalo, takže vlastně jenom velice dobře pochopit z různých, a tam jsou různé techniky na to, nebo někdy se řekne to víc, třeba sekretářka ví nejvíc, nebo kolegové ví, jak se k tomu staví,
ale umět zjišťovat informace o tom, jaká je ta politická půda, jaká je nálada jakým způsobem. A teď jdete od vrchu, to znamená od country manažerů po ty team manažery, až po ty konkrétně lidi, kteří třeba i přichází o tu práci. A s tímhle vy pracujete. Change manager tohle vám pomáhá nějakým způsobem zpracovat, to je jedna velká část. Potom připravuje v tom transitionu, jo, tam to vypadalo tak, že se vlastně něco předpřipravilo a pak se to oznamovalo lidem, to jsou takzvaný ty town hally. Mm-hmm. To připravuje ten change manager, komunikace, jakým způsobem, co tam dát, co tam nedát. Teď v town hallu připravuje i takový to otázky, jako jak na to odpovídat, protože abyste abyste neřekli třeba fakt něco, co může být špatně za to. Připravuje ty people manažery, který po tom town hallu jdou do těch svých kanceláří nebo open spaceu a ty lidi za ním přijdou, Ježíš Honzo, nebo jako tady Jean-Pierre ve Francii. Co se to tady děje? Co to znamená? Já přijdu o práci a teď oni jako, tam není ještě stanoveno, kdo přesně o tu práci v téhle fázi přijde, takže taky jim připravujeme a školíme je, jakým způsobem tady pracovat s těma lidma, aby jsme je uklidnili, protože my je potřebujeme, jasně, to je jejich know-how, aby to přesunuli do té Indie, do té Prahy. Takže to je něco, co pro mě ten change manager, v rámci toho programu ten change manager byla hodně komunikační věc. Tréninkový program, tam jsem si to dělala spíš já, ale byla zase nějaká doporučení, protože součástí té změny je to, aby ty lidé věděli, co budou dělat. A nejenom kde kam kliknou. Jasně. To je zase jako hodně časté. No tak v SAPu tady dostanete školení a ono, no to ne, to vůbec. Teď jsem si vzpomněla na jednu firmu a já to odpočím, já budu odbočovat. Success Factor jsme zaváděli. Tak no tak jasně dáme školení, tady přijde prostě z Success Factorové školitel a říká, to je skvělý, ale pojďte tím manažerům taky vysvětlit, kdy to budou dělat. A to je něco, co vy si procesně musíte tady říct interně, milí. Teď jsem chtěla jmenovat, nebudu jmenovat firmu e-commerceovou velkou českou. Potřebujete si říct, jakým způsobem to chcete dělat. Vy to teda rolujete z nějakého vrchu na spodek, výborně, to je taky způsob. Jakým způsobem se změní práce toho manažera, když v tom Success Factoru třeba má kompetenční model. To jste nedělali vůbec předtím. Co to teda, jakým způsobem? Tohle všechno musíme vymyslet taky jako školení, nejenom to klikání. Takže to je taky velká část, kterou připravuje a uvědomuje si ten impact té změny i ten change manager, protože ten projekták fakt řeší ty dodávky, že ten systém je třeba nastavený, že ten proces je vypsaný a dělá se různý workshopy, kde se trošku jako upravuje pro tu zemi konkrétní a tak dále, a tak dále. No a potom je samotná adopce a tam zase ten change manager v rámci toho programu by jako podpůrná role, když je to vedle, připravuje, jakým způsobem třeba, často v těch velkých změnách se definují takzvaný change agenti nebo change ambasadoři. A tam zase jako, jak je vybrat, jak je proškolit, jak je podporovat. Teď dělají to při práci, dostanou za to třeba nějakou odměnu, vůbec jak s tím pracovat, tohle je něco, to ty firmy neumí. A ten projekták, tako, když na to nemá v tom tu zkušenost, tak je dobrý, když má zkušeného change managera, který buď povede, anebo to sám řídí. A to tady by o ambasadorovi bych mohla povídat jako samostatný podcast, jakým způsobem, když tak napište, protože to je taky jako moje oblíbené téma. Ale zase pracujete s ambasadorama, jakým způsobem oni přináší tu změnu a žijou. A další, poslední, možná nejdůležitější část, taková jako velká uchopitelná, že ten change manager pomáhá tomu projekťákovi nastavit metriky ty adopce, protože projekťák, vlastně pro projekťáka to často končí handoverem. Dodávka, nazdar, jo, in time, in quality, jo, známe in fine, v penězích a ten trojuhelník z koupu, mám hotovo, jdu na další projekt. Ale ty benefity toho projektu se projevují, často to fakt trvá. Trvá to 6 měsíců, 9 měsíců. A neříkám, že ten change manager tam musí být, ale on takzvaně jako vybaví ty people manažery nebo ten C-level kohokoliv metrikama, které ukazují, jestli se to fakt jako adoptuje. Protože až tou adopcí ten benefit toho, proč jsme tu změnu dělali a proč jsme ten projekt dělali, proč stol tolik peněz, jo, se vlastně ukazují. Protože když vlastně vy uděláte projekt, projekt byl úspěšný, dodali jsme ho jako ve financích nějakých, to je nějaká obrovská částka. Ale potom, když se to neprotaví do toho, že ta organizace to používá, tak ztrácí obrovský finance, obrovský peníze. A to je taky, když mluvím se C-levelem, tak také vysvětluju. Ono to možná v tom projektu neuvidíte, ale uvidíte to potom. Uvidíte potom, že se něco neděje. A to už bude fakt pozdě. A mně se děje, že mě jako třeba, tady bude go live a my tady slyšíme hypercare prostě a nikdo nechce a
a nefunguje to, tak pojďte nám něco tady říct a to já úplně říkám, měli jste přijít na začátku, ale dobře, tak se na to podíváme. A je to takový hasení požáru. Jasně. A to je takový to reaktivní, no. Takže ten change, já se Jo, ne, v pohodě. Teď jenom reakce. Když to takhle popisuješ, ano. tak za mě u těch velkých programů to je jako na více change manažerů, jako více hlav, než to jako jeden člověk nezvládne. Ano. Tím pádem, tak jak jsi to popsala, tak vlastně to jako není v lidských silách, aby tohle dělal všecko jeden člověk, tak jenom mě napadá otázka, do jak velkého projektu by to ještě teoreticky mohl zvládnout jeden fyzický člověk, jako aby dělal projektový management, aby ještě do toho dělal change management. To se mě ptá často a teď já mám na to takovou, a já si nevím z hlavy, já mám takovou, jako ve svým školení, když dělám Introduction to Change Management, já jsem to dávala i zdarma na LinkedIn, takovou tabulečku, ale vlastně jediný slovo asi, které bych, nebo jedinou jednoduchou větu, záleží, jak velký dopad to je na tu organizaci. Příklad, když je to, že se to bude týkat třeba týmu nebo nějakého menšího oddělení a je to změna procesu a mám ten jako počet stakeholderů nějakým způsobem uchopitelný, tak si myslím, že to jako umí udělat ten projekták. Musí následovat zase nějaké techniky, nějaké metodiky v rámci toho projektového roadmapu cyklu, přesně tak, ty roadmapy cyklu. A i tak vlastně ono se totiž v té roli toho projektáka nepočítá, že tam zůstává potom. Jo? Takže on si fakt jako musí dobře připravit to, že někdo to převezme, tu adopci a to, že se to děje. Ale asi nejvíc je to, kolik lidí to ovlivní a jak velká změna to je. Je to menší nějaký tool, zavádíme třeba tool pro projektový management v rámci našeho projektového týmu, tak to by měl jako zvládnout, protože to není tak obrovská, nebo je to velká změna, ale je to uchopitelné, není to obrovská organizačně strukturální změna. Zavádění toolu, zavádění nových procesů, třeba možná i stěhování bych si uměla představit, i když tady já jsem dělala v farmafirmě Novartis, tam jsem to řekla, tam byl change management, když se dělal spin-off, tak se stěhoval Sandoz a Novartis se oddělovali, tak se taky museli jako oddělit místa, že jako teda půjdeme do nový budovy. A tam taky měli jako change managera, ale tam si umím představit, že by to jako býval, možná znal nějaký jako zkušený dobrý projekt, který má ty znalosti change managementu. Že tam to není tak těžký, že to jako není ta změna k horšímu, jako když... Ale i tak je dobrý mít vlastně v tom a ty workstreamy, a i v toho rámci toho projektu ten workstream a já bych jako si vždycky nějakým způsobem zadefinovala někoho, kdo mi minimálně dělá tu dodávku. To znamená, já to můžu stýrovat z vrchu, že se to děje, ale i tak si jako na to někoho dedikuju, protože to někdy si myslím, že se nepotkávají ty kompetence stejný úplně v té jedné roli, anebo ten člověk musí být hodně doměka. Z mého pozoru. Jako soft skilly. Soft skilly, přesně. Soft skilly, doměka, takhle, přesně. Z mého pozorování totiž často, a to je taky jedna z věcí, co jsem se snažila, když jsem zakládala projektáci a projektačky, z mého pozorování projektáci často se soustředili, aspoň v minulosti, na ty hard skilly. Jak udělat dobře Gantt, jak udělat, teďko máme, dobře, jak udělat Scrumově, pojďme i agilní nějaké, ale prostě jak udělat dobře časový plán, jakým způsobem řídit rizika, jakým způsobem postavit tým a tak dále, teď to tady nebudu jmenovat. A zapomínalo se, že to je práce s lidma. Přitom nejčastější feedback, zpětná vazba od těch projektáků byla, když je něco štve na těch projektech, tak jsou to lidi. Protože práce s lidma je těžká, protože tam vznikají situace, které jsou jako nekomfortní. Jo? To není, že... A není to, že máme zpoždění, protože lidi ne. S lidma musím řešit třeba, že nevím, neřekne, že něco nedodá, nebo právě, že jsou rezistentní a to je vlastně i to, že nedodá, může být způsob jako rezistence. On ten registr rizik neodmlouvá. Neodmlouvá, přesně tak. Nemusíš ho přemlouvat k něčemu. Ano. A taky tě neumí podpořit. A prostě fakt vidím, a čím víc jako o tom mluvím, tak my neumíme využívat to pozitivno. Že tam je fakt někdo, kdo by nám s tím pomohl. Že to jako oddelegujeme. A tohle taky jako rozpoznat jako projektový manažer je důležitý. A je to soft skill, je to nějaký skill, že rozumím roli těch lidí jednotlivých a umím jim přidělit potom, kde v té roli on může podpořit ten výsledek toho týmu. Jo. Já vlastně často, když mluvím s projektákama, tak když se jich ptám, jaký dělají projekt, tak oni povídají a já říkám, no dobře, a co je výsledkem toho projektu? A oni jako úplně neví, nebo neumí mi to říct, že jako dělají, že něco dělají, ale na konci třeba
s mostem je to lehký, postaví se most, nebo postaví se tady budova a bude tady stát. Ale často mi přišlo, že vlastně mluví o projektech jako o něčem abstraktním. Přitom každý projekt přináší v něčem nějakou změnu a oni nebo tam vidím, že ne každý umí dobře popsat a vlastně já tím začínám i moje školení. Podívejte se na svoje projekty a zkuste mi napsat v 5 odrážkách, co se změní pro tu organizaci, když ten projekt bude zaveden. Oni jako neumíme o tom takhle přemýšlet. Fakt potom přemýšlíme v scope, time, quality. Ale vlastně třeba, když vezmu standardy světový, tak IPMA, PMI, tak vlastně obojí mají ten business pohled jako důležitý, ale za mě asi spíš je to o tom, že až člověk nějak zraje v té pozici projektáka, tak když vezmu jako junior, medior, senior, tak u toho seniora fakt chci, aby mě ten biznisový uvažování, aby prostě byl schopný uvažovat takhle, ale ten junior prostě třeba ještě je rád, že si dělá svůj trojúhelník a že zvládá tohle, ale ten biznis přes to nemá. Ty si říkala, dobře, s čím se potkávám v praxi často já, že ty firmy vlastně těm projektákům ani žádný peníze na workstreamy, change management vůbec nedají. Ano. A že oni sami často ani nevědí, že to je vlastně potřeba. Co s tím, že jo, si říkáš teďko? A teď, dobře, tak když mi teda na to nedají peníze, já vím, že tam nějaká změna je, každý projekt je změnou, někdy prostě je to jednodušší vysvětlit, někdy horší. Ty jsi říkala, že prostě projektáky učíš nějaké techniky, které jí mají pomoct. Tak kdybys mohla vysypat z rukávu pár technik, který by si projektáci mohli osvojit, aby v tom nešlapali jak slon porcelán. A to mě připomínáš, vlastně já jsem dělávala mastermindy, kde jsme se potkávali vlastně lidi, co dělají různé změny a v hoci tu povídali a často tam seděli projektáci a seděli v tom horkém křesle a povídali o tom svým projektu, co se jim nedaří a jakým způsobem a pak jsme brainstormovali v rámci takové ty menší skupiny, co měli udělat. A jeden z příkladů, že se podceňuje stakeholder analýza. Že třeba stakeholder analýzu dělají v rámci toho projektu. A zapomínají, že vlastně jako my se musíme na to podívat z pohledu organizace. A ještě nejenom organizace, ale i outside of the organization. To znamená i externí stakeholdery. A tohle je něco, co je jako první. Naučit se pořádně dělat tu stakeholder analýzu, která pro mě znamená, napadá mě z toho hoci tu právě zaváděl velice zkušený 55+, velice zkušený projektový manažer zaváděl do Salesu nový tool, já si nepamatuji, jak se jmenoval ten Salesforce nebo něco, nějaký systém. A říká, oni to nechtějí používat. Víš, oni tak jezdí tím autem po těch klientech a vlastně říká, mě to tady zdržuje. Já to nosím v hlavě, já to vím, já to tady nebudu řešit. A teď jsme vlastně povídali o tom, jakým způsobem, a to už je přesně, že musíš reagovat na to, že se něco udělo. A právě dobrý projekták, který bude znát moji techniku, že si udělá dobrou stakeholder analýzu, tak si řekne, tyhle lidi to ovlivňuje, tyhle lidi v tom projektu můžou mi pomoct říct, že to je fakt důležitý a pak, když já ji už budu posílat na školení, na to, že to mají používat a začít používat, tak už bude stát za mnou a jako nastavil takový, to je to, co chceme. Protože to nedělají. Oni to jako tady oznámě někde mezi, ani vlastně ne, dostanete pozvánku na školení. Jo, salesáci dostali pozvánku na školení. Takže stakeholder analýza a taky jakým způsobem to ovlivní ty lidi. A vlastně potom, když si dobře děláte tu stakeholder analýzu, tak vy umíte třeba těm salesákům vysvětlit, že i pro ty zákazníky je to v něčem výhodný. Jo, já teď nevím příklad konkrétně, ale je to výhodný, třeba budete mít dobře zapsaný meeting minutes, nebo můžete si to tam nahrávat a nemusíte to tam jako si psát poznámky a tak dále, tak dále. To je jedna část. Druhá, nebrat, že vlastně, a to jsem už říkala, že tím školením jako všechno pokryju. Musíme jakoby možná naslouchat tomu, jo, já přináším změnu a teď já jsem v tom, jako já vím přesně o tom projektu, co to přináší a málo kdy se ptám těch lidí, jak to chápou, jestli to vůbec pochopili, co to přesně pro ně znamená, jestli tomu dostatečně dobře rozumím. A když tomu dostatečně dobře rozumím, tak jim můžu pomoct k tomu výsledku, aby jsme se pochopili, co to je ta konkrétní změna, co to je. A já vím, že jsem teď hodně abstraktní nebo nekonkrétní. Ono to je součástí té stakeholder analýzy, že vlastně to fakt nasloucháš. Ano. A já si to beru to, že se opravdu potřebuješ ptát těch lidí. Přesně tak. Takže vyčlenit si dostatek času na to, abych mohl chodit za těma jednotlivýma stakeholderama, od hora až dolů, a vlastně ptát se, jako, kde tam vidíte nějaký překážky, kde tam vidíte nějaký problémy a na základě toho. Já vlastně jako, protože to byla těžká otázka, ale ano. My málo nasloucháme obecně, vždycky ty projekty, asi jsme v takových, že jako řídíme a jdeme a teď pojďte.
ale vlastně je dobrý se zastavit a vždycky jako takový jako checkpoint, takovou jako i interní quality gateu si říct, jsou všichni jako pochopili jsme, víme, kde nám to zadrhuje. A zase, když tak poupravit, a to je přesně ta agilita, vlastně ten agilní mindset by měl být o tom, že se zastavuje mnohem častěji, než, a teď nemluvím o Scrumu, nemluvím o Safeu vůbec, mluvím o tom, že se jako mnohem rychleji zastavujeme, jestli jdeme dobrým směrem a upravujeme to kormidlo nějakým třeba správnějším směrem. No. Takže práce se stakeholderama potřebuje znát nějaký frameworky typu ATKAR nebo něco takového projekták, když má ve změny. Je mu to k něčemu? Já si myslím, že je takový ten základ. Protože to je... Je něco jednoduššího? Jako? Já mám hrozně ráda SCARF osobně, protože to je o té... Já jsem to už zmínila. SCARF, SCARF, aby když tak si to chce někdo dohledat. Tam je to o té psychologii změny. A zase jsme u těch lidí. Já vlastně fakt... Mně přijde, že se u projektu zapomíná na ty lidi. Na ty lidi jako lidi, kteří mají nějaké úkoly a které vlastně něco dělali nějak a budou to dělat nějak jinak kvůli tomu, že my jsme jim tam zavedli ten projekt a něco jim tam měníme. Tak ten SCARF, ten vysvětluju všude možně, kde můžu. Já sama jsem ho slyšela na jedné z konferencí, to bude tak 5-6 let jenom. Pochopit, že vlastně i když jsme v práci, tak jsme vždycky na konci dne, vždycky jsme lidi. A i když se říká v práci, do práce emoce nepatří, tak ty lidi tam ty emoce jako mají, jenom je třeba jako regulují, nebo je neprojevují, anebo je projevují způsobem, který jakože je pracovně akceptovatelný. Ale vlastně taky je to jenom jako nesouhlas, nebo ta rezistence, nebo jsou nazlobení na to, nebo jsou vystrašení. A tohle, když ten projekták jako dobře chápe, tak vlastně umí s těma lidma mnohem lépe pracovat. A zase nechci říct, že umí manipulovat, ale umí třeba ustoupit a nechat si říct. A jak jsem zmínila, už to, že je vyslechnete a dáte jim možnost, jim dát pocit, že taky v tom mají nějaký slovo, že to není o nich bez nich, tak jim to dává pocit, že OK. Tak já teda jsem si to tady vyventiloval, jdu, ale na příští workshop už přijdu s tím, že tak já chci té Míše vlastně jako pomoct na tom projektu, teď ona vlastně za to jako nemůže. No minimálně nebrzdí patama. Přesně. Takže pojďte to rozbrat. SCARF je to zkrátka, je to akronym. S je status. To je status. To znamená, že jako někdo má nějaký status a teďka tím projektem nebo tou změnou o něj může přijít. Přesně tak. Byl jsem skvělej v nějakém starém systému a teď mi to vlastně HR a teď mi to dáte do SuccessFactors a vůbec nevím, jak s tím pracovat. A nebo teďka prostě já jsem byl jako skvělej v tom, že jsem dělal skvělé websky. No a teď je to potřeba. Teď bude dělat AI, že jo? No to je další věc. Dobře, tak to je Co je certainty? Aha, takže jistota. Jistota. Nějak jsem to dělal, měl jsem v tom nějakou rutinu a teď mi to měníte a dělá se to nějak jinak, že? Přesně tak. A mám pocit, že už nevím, co je vlastně jako, co je to, co umím, v čem já jsem si jistý. Autonomie nějakým způsobem a to je to o nás bez nás, nebo já tam teda v tom rozumím, nebo já si z toho vždycky beru, že chci být součástí toho, co se mi děje a mám tam nějakou autonomii si to rozhodnout i sám. Bez toho je to zase takový to top-down a to lidi nesnášejí a čím jsou zkušenější, tím méně mají rádi, že jim někdo říká, co mají dělat. Co tam je pak? Arko, ježišmarja, relatedness, že se k tomu jako rozumím tomu smyslu, proč to vlastně se děje. A o tom je i celý ATKAR. Proč se to děje teď a proč bychom něco měli udělat? A nebo co se stane, kdybychom vlastně neudělali to? Co by se stalo, kdybychom nepoužívali AI? No a teď si říkám, to nebudeme používat AI, no ale tak pokud budete, prostě zpomalíte, ta organizace to jako nedoběhne. A samozřejmě, když jste velký kolos, jsme se bavili, tak můžete být pomalejc, ale pak jsou firmy, které prostě musí, ty menší firmičky musí naběhnout a musí být efektivní. No a pak je fairness. Tam zase se to dá vysvětlovat z různých způsobů, já nevím, jak tomu rozumíš ty, ale že vlastně je to férový, že to, co se mně děje na tom projektu, jako neohrožuje jenom mě, ale že to jako nějakým způsobem ten celý tým nebo celou tu organizaci férově ovlivňuje. Nevím, jak ty si vysvětluješ tu fairness. No, že to je jako, pocit spravedlnosti, nebo pocit, že ta změna je spravedlivá. Jo. To zní jako hodně, teďkom to zní, tak když to tak nás slyším, tak tady používáme tu metodu, nebo nějaký tady písmenka, ale v té realitě přemýšlím, no tam jsme to zažili několikrát, ale
A o tom můžeme Nebo můžeš podat nějaký hezký příklady neúspěšných změnových projektů. No, jako já vždycky, tohle se ptá Ina. Ježiš, já můžu to, když tak vystřihnem, ale já chci vlastně říct ještě taky potom jednu věc k pohovorování, protože já bych chtěla vlastně poradit do budoucna, když se já teď nabírám projektový manažery a já mám chuť jako využít tyhle situace a všem projektovým manažerům, kteří chodí anebo plánujou jít na nějaký pohovor. Nejenom k tobě, ale i jinam. No, nejenom ke mně samozřejmě, ale i jinam. A co vlastně má jako dělat, protože často vidím, my se totiž ptáme na to, jestli se jim třeba něco povedlo, nepovedlo a tak dále, ale vidím, tam je velice dobře poznat, kdo rozumí právě tomu biznesu. Protože když se ptáte, jaké projekty dělali, jaká je jejich role, tak strašně rychle cítíte tu senioritu toho člověka, jestli rozumí a může to být 50, zase to není o věku. Není to o věku. Je to fakt o tom, že vy chápete, co všechno ovlivňujete tím svým projektem. A nejenom, že je dodáváte. A to je něco, co přemýšlím, jak se to dá naučit. Jedině, že mluvíte s lidma, který to ovlivňují a jste součástí možná i nějaké jako strategické rozhovoru, že rozumíte v rámci toho projektu ty strategii, protože na to já se ptám nejčastěji. To znamená projekťáci. Prosím vás, zajímajte se o to, co ten váš projekt přináší, proč ho děláte vlastně, proč ta firma ho dělá. A jako nekoukat zase jenom na tu svoji část a třeba co ho všechno ovlivňuje, to je jedna. Umět se prodat. Já se ptám, co všechno jste se vzdělávali. Vzdělávejte se. Častokrát se jich ptáme, tak co jste se naposledy naučil nového? No, tak mě ta firma toho moc nedává často, jo, a teď to jako já neberu. To nemám ráda. A proč to nemám ráda? Protože v rámci projekťáci a projekťačky já dělám měsíční přehled akcí, eventů zdarma, kde se můžou projekťáci vzdělat, které organizuje PMI, které organizuje IPMA. Ta tabulka je dlouhá. Je vždycky dlouhá. No. ČAUI, Česká asociace umělé inteligence, Komora projektových manažerů, všechny. A toho je tolik, že vlastně já, když jsem to zakládala, jsem taky dělala workshop, říkám, já ani nepotřebuju tady přinášet víc. Toho je tady obrovský projekt Underground, skvělé věci dělá každý měsíc, témata. To znamená, jako důvod, že nevzdělávat se je nepřijatelný. Je tady strašně velká možnost se vzdělávat. A zase neočekávám jenom AI. Právě vzdělávejte se v těch soft skillových věcech, vyjednávání, práce se stakeholderama, komunikace a tak dále, strategie vůbec, business acumen a tak dále. Takže to je tam nebát se vlastně ukazovat, že se pořád vzděláváme. Protože bez toho ty projektáci jsou pro mě, to už je jako stará, nebo jak to říct, taková stará škola, nebo to není dobře řečeno. Fixní mindset. Fixní mindset, přesně ano. Tak, fixní mindset. No, takže to k těm pohovorům. No a tam se právě ptáme, i co se jim povedlo a nepovedlo. A já vždycky tak, jako jsem strašně zvědavá, protože co se tím jako ukazuje. A pak já řeknu teda, co se nám povedlo, nebo co se mně povedlo. Ale když se ptáme, co se nějakému projektu jako povedlo a nepovedlo, tak velice rychle spoznáte sebereflexi, což je z IPMA taky jedna z velkých kompetencí, jako self-awareness, sebeuvědomění a vůbec vědění, že něco dělám nějak a tím, že jsem něco udělal špatně, se poučuju, to je jedna věc. Práce s chybou jako taková, protože v téhle době musíme dělat chyby, protože bez experimentování a jako tak to nedáme, to prostě nemáme šanci v tomhle tempu jako se občas jako splést a popálit se. Takže tam já vždycky jako testuju, jakým způsobem o té chybě přemýšlí, jak přemýšlí o sobě a pak jako, jak se z toho poučili. Aha. A jsou třeba kultury, ale vlastně, kde se jako o chybě nemluví. Jo, to je zajímavé, takže to si musím jako pak dávat pozor, jo, že třeba Indie, tam je to jako něco, co je nepřijatelný. Takže tam to předámuvávám tu otázku, co jste se poučili a tak dále, ale nebát se říct a uvědomovat si, že jsem udělal fakt chybu i já konkrétně. A tam taky já z toho poznám senioritu člověka. Jestli na tom pohovoru umí na sebe jako říct, co se mu nepovedlo. No a co se mně nepovedlo, milion věcí se mi nepovedlo, z těch transition období si pamatuju, protože mým úkolem bylo, aby celá Evropa byla odmigrovaná do Čech a do Indie na Filipíny. Půda byla tak nějak předpřipravená change managerem, jo, se říká. A to byla někde Anglie, Francie, Itálie, Německo, Netherlands, Nordic countries, jo, a tak dále. Všechno, co si umí. A vlastně tam nebylo Španělsko, Portugalsko, ale jinak fakt všechno, co si můžeš představit na západ od nás. Jo.
No a mně se ti nikdy nepovedlo odmigrovat Itálii a Francii. Proč? Různý důvody. A tak francouzská kultura je ti blízká? Je mi velmi, já jsem vlastně frankofoní, já umím jasně, francouzsky, umím s Francouzem a myslím si, že to fakt jako s nimi umím. Umím jejich jazyk, umím s nimi pracovat. A tady, to byla švýcarská firma s hodně německou kulturou, a tady vlastně byla možno, tam bylo řečeno, bude to takhle. Ale vlastně ty země nějakým způsobem jako nechtěli. A teď já jsem v té rezistenci, to jsem byla 15 let dozadu, jsem jako nevěděla, co s tím. A neudělala jsem to, co jsem udělat mohla a měla, je využít stakeholder analýza, jít za regionálním C-level, CEO, regionálním CEO a říct, tohle se děje, tohle jsou dopady, tohle potřebuje, abys udělal. Na to je i v ProSci jako technologie, tomu se říká sponsor blueprint, tam fakt máš jako techniky, jak pracovat se sponzorem, co má dělat vlastně, že sponzora musíš taky vést. Ne každý sponzor ví, co má dělat. To, že je sponzor, neznamená, že to pochopil. Takže dobrý projekták taky ví managing up, manažovat nahoru ty stakeholdery a říkat, nebo vést toho sponzora tak, aby dělal tu práci správně. Klást ho před rozhodnutí s nějakými možnostmi a fakt jako ho navádět. A to já jsem neudělala. Takže tam se pak stalo to, že nebyla žádná podpora a oni si založili vlastní shared service centrum v Le Havre. A to samé udělala Itálie v Genově. Říkala, Francouzi můžou, tak můžou i Italové. Takže tohle se stalo vlastně takhle tím, že se to neuchopilo. A teď neříkám, že to bylo jenom na mě, ale myslím si, že moje role a pak ještě možná mýho šéfa jsme mohli mnohem víc jako přitlačit a víc jako přinášet ty čísla. Ono ty C-levely často slyší na čísla. Ale potom jsem to využila v Ernst & Youngu, myslím teda, když jsme zaváděli interní, a to si myslím, že tím prochází hodně firem, Copilota, všichni zavádí Copilota. A já říkám, tak musíme od vrchu, takže jsem se snažila dopracovat až k šéfce jako Ernst & Youngu českého a vysvětlit, že je potřeba to zavést i u nás pořádně, protože my jsme to zaváděli u klientů. A říkám, ale nejlépe já vycvičím nějakého, já na to dám juniorního projekťáka, pojďme to udělat, já budu jako mentorovat zvenku. A vlastně jsme to potom, ale trvalo to obrovský čas. Říkáme, my to nebudeme, my tady děláme, my máme všechno jenom na klienty, my tady moc nechceme jako trávit čas, jo, ta utilizace, tam se jako pracuje hodně s utilizací těch konzultantů. Ale já to vybojovala a prostě trvalo to několik meetingů, kde jsem vysvětlila tu přidanou hodnotu, že teda vyškolíme tam toho člověka, že si na tom vychytáme ty mouchy. Pro nás to bude přínosné a způsob, jakým jsme to dělali, si myslím, že byl jako dobrý. Já jsem potom z toho dokonce mohla ustoupit. Ale fakt někdy vyhrát nebo získat toho sponzora jako je těžký. A těch selhání by mohlo být hodně. Přemýšlím. To není selhání, ale takový dobrý příklad. To byla taková malá role. Já jsem dělala change managera, který právě koordinoval ty change agenty, ambasadory v rámci Novartisu, který se, jak jsem říkala, spin-offoval a stěhovali se. A tak jsme jako řešili tu komunikaci a co všechno budeme provádět těma prostorama a tak dále. Všechno, vizualizace, jak to bude vypadat uvnitř, design, bla, bla, bla. A teď ty lidi tam přišli, skvělý to a pak máte dotazy a každá jsem několik skupinek takhle prováděla a každá skupina se ptala na 2 věci. Co garáže a parkovací místa? Jasně. A jaký bude kafe? Nic jiného je nezajímalo vlastně. Téměř to vypadalo. Že tam po poučení zase bylo, že vy můžete si namyslet milion věcí, ale musíte se ptát těch lidí, co je reálně zajímá, co je ta realita těch lidí na té úrovni. Protože my zapomínáme, že když tak strategicky to nějak vymyslíme, jim je to jedno. A fakt jako nejlepší, když je jim to i částečně jedno, tam je to what's in it for me, že si uvědomí, co je to pro ně. A my si to ale taky uvědomujeme. Že jenom, že my mu to prodáváme, že tohle se pro tebe mění, ale tohle je to, co pro tebe je to zajímavé z toho všeho, co se tady všechno děje. A to taky vidím v těch firmách, že se v té organizaci zapomíná, že navalíme milion kvantum informací na lidí, pořád nový projekty, nový změny. A někdy je těžký si uvědomit, a co to znamená, teda co mám dělat? Mám něco dělat? Co z toho vyplývá pro mě? Nevím. Jo, a už jsem jenom unaven a jsem unaven i tím, že nevím, jestli se všechno změnilo, nezměnilo. A tam pomáhá, to je ta change fatigue. Na to se taky často ptají, na tu change fatigue. Tam pomáhá, kromě jiných věcí, se zastavit a říct, tohle zůstává stejné. Mm-hmm. Tohle se nezměnilo. Aby měli nějaký pocit, určitý stabilitu, tu jistotu. A k tomu ale tohle bude jinak.
ale v tom gro třeba budeme dělat meetingy, ale půlku budeme dělat v Teamsech, takový přiblblý příklad, ale nic lepšího mě to nenapadá. Tohle zůstává, ty meetingy budeme se potkávat na té bázi jak předtím a tohle se změní takovýmhle způsobem. A proč a tak dále a tak dále. A pak pojďte mi říct. A nebát se. To právě v tom Change Simulation Labu, v tom roleplay, vždycky, když ten člověk je v té roli toho manažera, tak je jako vidět, vždycky každý z nich sklouzne do takového toho až nátlaku, že musím jim všechno říct, musím jim to všechno vysvětlit a teď ty lidi tak jako zahlcují informacema a v té retrospektivě vždycky říkám, no a tam je dobrý se zastavit a říct a teď pojďte vy na mě. Ptejte se, říkejte, mluvte, co to s váma udělalo. Jako pojďte a já budu jenom naslouchat. A máme tam vlastně potom, když děláme v tom Change Simulation Labu nějaké shrnutí, i takzvaná práce s neznámou. Manažeři, i projektáci, i change manažeři, ale u těch manažerů, na který ty změny fakt reálně nejvíc dopadají, mají problém pracovat s neznámou. Jakoby někdy bylo trapný říct, já tohle ještě nevím. Jo, jasně. A vlastně to třeba nebudu vědět ještě dlouho. Ale tohle už vím, tohle vám teda říkám transparentně a tohle se bude jako zjišťovat. Protože co se reálně děje, když řeknete, že nevím, tak to vypadá jako, že selháváte. Někteří se tak představují. A nebo že ten tým zareaguje, no tak co nám to tady vůbec říkáš, když nevíš, tak máš přijít, až když to budeš vědět. Jenom, že to by přišel třeba za 3 měsíce od doby. A někdy se fakt jako, a to učíte ty lidi dávkovat i ty informace a že je v pořádku, že něco víte teď, anebo že se to bude jako dolaďovat. Jasně. A že oni toho můžou být součástí. A to je jako těžký jako dělat. Myslím si, že to ne každý lídr umí, nebo manažer umí. Když jsme u těch změn, už to zmínila, Change Management se založila Change Management Institut Česká Slovenská republika a projektáci a projekčky. Tak pojďme vzít tyhle tvoje networkingové sdružení, tak vlastně příběh Change Management Institutu je hrozně zajímavý, pojď ho nastílet. Moc ráda. A já jsem ho spolu založila, jasně, aby to zaznělo. Zdravím kolegy. Change Management Institute, ten příběh, já ho hrozně ráda vyprávím, protože jsem hrozně pyšná. My jsme jediná non-English speaking, neanglicky mluvící země. Když si otevřete na webu Change Management Institutu, tak tam uvidíte země jako Austrálie, Nový Zéland, Amerika, Kanada, Česká republika a Slovensko. A teď si říkáte, what? A jak to celé vzniklo? My jsme s Gabrielou Šojdelovou, která byla ve vašem podcastu, se jednou potkali na konferenci a tak nějak jsme jako už 2 roky dozadu, to bude, cítili, že Change Management Institute se stává jako velkým tématem. A tak jsme začali, vlastně ani dnes jsme ještě nevěděli, že existuje Change Management Institute. Začali jsme dělat ty mastermindy, říkali jsme, pojďme dělat něco, kde se ty lidi budou potkávat a mluvit o tom, jak řídí změnu. Protože já mám mnohem radši, když se mluví konkrétně, než velice obecně. A tak jsme začali organizovat mastermindy. Co je mastermind? Jenom pro jistotu. Skupinka, my jsme dělali 8 lidí max, se spotkává velice jako zkušených lidí. Způsob, jak jsme dělali my, že jsme dali někoho do toho horkého křesla, přišel se svým konkrétním case study, řekl, tohle mám, jsem v průběhu projektu, tohle jsem zkusil, tohle nefunguje a pojďme brainstormovat v té skupině, co s tím. Tam odcházeli lidi s A4 popsanýma nápadů a vůbec pohledů, protože na to koukáte z různých optik. A tohle byl takový jako předskokan. A tam jsme potkali mého kamaráda, takže já, Gabika, teď Kuba Vetrovec, který pracuje ve Schaeffleru. A nějak jsme se zůstali za potom mastermindu si povídat. A já jsem si tak povzdychla a říkala, mně by se líbilo, kdyby to bylo jako zastřešený něčím formálním, víš? A on, no teď Míšo, a já jsem tady se vrátil z UK, z Anglie a jsem součástí Change Management Institutu UK Ireland. A říkám, jo, a co to je? A teď nám začal vyprávět, jakým způsobem to funguje. A říkám, to musíme mít tady, to musíme dostat do České a Slovenské republiky. A zorganizovali jsme si call z Austrálie, vlastně díky konexím Kubovým v UK. A teď jsme připravili ten call a jsem si říkám, no jo, Austrálie, oni nebudou ani vědět, kde je Česká a Slovenská republika. A teď jsme připravili, jako, že máme už ten mastermind, že máme ty projektáky, takže tady jako nějaká větší část lidí, které by to mohlo zajímat, protože to funguje na nějakém membershipu. Za chvilku to vysvětlím. No na kolu si nás vyslechli, tvářili se jako, no my ještě uvidíme, jestli vůbec to dává smysl, vy jste malej trh a tak dále.
A fakt jsme museli udělat ještě 1-2 koly, kde oni si to jako nechali si čas na rozmyšlenou. Pak nám povolili otevřít chapter, já nevím, komoru pro Českou a Slovenskou republiku, že jsme spojili takhle 2 země a vlastně jsme přinesli první do téhle části Evropy, kontinentální Evropy. A teď vlastně, co se děje po těch 2 letech, my jsme oslavili 2 roky, tak se přidávají lidi z Polska, z Německa postupně a my to začneme zastřešovat a už si říkáme, hele, už se nám z toho rysuje Evropa. A to je takový ten můj sen, že vlastně by to mělo být pokrytý jako v celku. A právě je to tím, že to téma change managementu fakt je velice důležité v této době i kvůli různým, i kvůli tomu AI, jak jsme říkali. No takže Change Management Institute, abych měla, možná kdybych vysvětla už jenom v 3 větách, co to je. Grozná PMI, tak je to asi hodně podobné. Change Management Institute je komunita lidí celosvětová, která poskytuje obrovskou jako knihovnu různých webinářů, školení, prací, písemných článků o tom change managementu. To znamená, když chcete začít od nuly a chcete si to řídit sám, tak vlastně se můžete koupit individuální členství, které stojí 2,5 tisíce na rok. To je úplně jako zadarmo a máte obrovské jako možnosti se samovzdělávat. My pro Českou a Slovenskou republiku v Praze, v Brně, v Bratislavě organizujeme i živé setkávání a zveme si různé hosty. Je to často members to members, ale máme těch členů ještě málo, takže někdy máme i nečleny, který nám přijdou vyprávět právě o change managementu. Teďkom bude skvělé, asi 24. 25.3. case studies, fakt jako case studies, konkrétní příklady, konkrétních change manažerů o tom, s čím se potká v realitě. A funguje to, že membři potom můžou chodit na ty akce zdarma a ty, co jsou nemembři, tak platí nějaký malý poplatek. No a kromě toho tam poskytuje takzvané change portfolio management školení a různé akreditace. Nemáte certifikaci, ale získáváte akreditaci. Je to něco jako IPMA trošičku, že vlastně musíte prokazovat, že jste odpracoval. Není to že jste novej a teď vám dají školení. To ne, vy už musíte mít odpracováno a nějakým způsobem vy deklarujete na svých projektech tu praxi, ty skilly. Takže to je takhle change management studia. Já jsem hrozně ráda, že ho máme a potkávám velice zajímavé lidi. Teď se začal prodávat corporate membership. Hodně firem vlastně přichází. Míšo, co to znamená, co nám to přinese? A my jsme začali teda pracovat s tím, že jakým způsobem uvedeme ty organizace do toho change, protože vlastně, a to je něco, co dělám i v tom Siemensu, ve kterým teď jsem jako 4. měsíc, a proč si mě tam vzali, je uchopit tu change management kompetenci tak, aby začíná se často v PMO, v ty projektové kanceláři, nebo mezi těma projekťákama, ale pak já vlastně říkám, ne, to patří úplně všude. Ale pojďte se teda naučit vy, pojďte si tady třeba i nějakým způsobem akreditovat nějaké konkrétní dedikované lidi, ale potom to potřebujete jako kompetenci dostat mezi každého, minimálně mezi team lídry, direktory, heads of nějakých departmentů. Každý, kdo vede lidi, minimálně. Jo? A aby vlastně věděli, jak pracovat s tou psychologií změny a tak dále. To jsem tady už vysvětlovala. Takže i korporátní membership je něco, co teď vlastně doporučuju a tam vlastně my se učíme za běhu, jakým způsobem podporovat v České republice a na Slovensku ty firmy. Takže LinkedIn, pak je Change Management Institute, normálně webová stránka, tam se můžou podívat, anebo ať mi napíšou, často mi lidi píšou, se doptávají, my si pak s nima děláme krátké koly, to je nejlepší vysvětlit. Jo, já tam provádím, ukazuju, ty témata jsou skvělá. Teď jsme měli neuroleadership a jakým způsobem AI a change management řešíme a tak dále. Super. No, pak jsou ty projekťáci a projekťačky. Kolik tam máš teďka aktuálně lidí? 3,5 tisíce je to vlastně, ale to je úplně něco jiného než PMI, jo? Vlastně ono to vzniklo. Ještě ano, a i CMI, ale i projektové manažer. Takže tohle je tam cílovka projekťáci a projekťačky jsou projekťáci a projekťačky. A vzniklo to taky asi musím nasdílet, když jsem byla na rodičovské a já jsem se strašně potřebovala bavit o svý tehda práci. Já jsem byla s dětma, 2 malýma dětma. Já se chci bavit o práci, já se nechci bavit o dětech. A viděla jsem holky z marketingu, že tam existují. A říkám, to je něco takového, tak jsem existuje. Facebooková skupina. Říkám, neexistuje. Založila jsem Facebookovou skupinu, která po týdnu měla 100 členů, protože tam byla nějaká poptávka, hlad, ale trvalo rok až 2, vlastně jsem ji moderovala, přinášela jsem tam témata různé. Ty jsi byl vlastně můj první host tehda
kde jsme vyprávěli vůbec o IPMě, lidi neznali IPMu často, že jako jedna z těch, jako Prince2, PMP, tak je i IPMA certifikace. Cílem projekťáků je, ať se lidi potkávají jako neformálně. Já jsem se snažila založit velmi jako inkluzivní prostor. Je to facebooková skupina, když se stanete její součástí, je to velice jednoduché, prostě tam vyplníte 2 otázky a já vás tam přijmu. Jenom odkud přicházíte, co tam z toho vlastně jako čekáte. Co se tam děje teď? Nabídky práce. Já často ty nabídky práce komentovala, jako tohle tam není, tohle bychom chtěli vědět. Ale pak mi psali ty HRisté, tak Míšu, jak to mám upravit, my bychom chtěli poradit, protože my ji nemůžeme najít a máme pocit, nebo nacházíme to ten správný profil. Takže kromě toho, že tam můžou ty lidi nacházet nové pozice práce, tak i ty HRisté a lidi, kteří nabírali, nebo i projektoví šéfové. Když mají tu odvahu projít tvým filtrem inzerátu, já jsem byla tak si tam přísná, no. Takže to byla jedna věc. Druhá, že se tam vlastně můžete cokoliv zeptat, i když něco řešíte i anonymně. Často se tam řešili různé tooly. Odměňování se tam řešilo. Odměňování, ano, kolik peněz říct, bere projekťák v Brně. Kolik je hodně, ano, kolik bere v Brně, kolik v Praze, kolik v Bratislavě a proč a tak dále. A ptají se, jako kdyby to bylo nějaký tabulko, to není, ale jsou nějaké směry. Dá se říct, kolik dostávají agenturní lidi, když jdou přes zahraniční agenturu, jo, protože třeba mě nabírají jako change managera, který je ProSci certifikovaný, často zahraniční agentury. Když jsem byla na Malinoze, tak jsem byla přes zahraniční agentury. Kolik český agentury, kolik zahraniční, kolik třeba ve firmách, že je to organizace IT, je to malá organizace, no NGO, nezisk, to je úplně jiná kapitola a tak dále, tak dále. No a pak tam je třeba ty tooly, jo, děláme v Jiře, děláme Freelo, děláme různý jako Trello, v čem pracovat, co je pro nás nejlepší, jak si to vybrat, tak ty lidi si tam navzájem jakoby hrozně hezky radí. Tam je hezký to, že tam je už takový množství lidí, ano. Že když tam prostě prdneš jakýkoliv dotaz, tak vždycky se tam k tomu strhne nějaká dobrá rada, takže to je takový jako mega mastermind, protože přesně. přijdeš s otázkou a teď ti tam desítky lidí na to dají nějaký svůj názor. A já jsem za tohle vděčná a trvalo to fakt 2 roky teda to vybudovat a teď už já tam vlastně nic nedělám. Jenom dělám ten přehled akcí a vlastně jsem měla chvilku i tým a pak jsem to nechala bejt, protože mám full-time job, 2 malé děti a to už jsou větší, ale nemám úplně na tohle čas. A je to skvělé, jak to funguje samo. Si myslím, že to je to, co jsem přesně si přála na tom začátku. Super. Ještě jedno téma si mi připomněla s tím Siemensem, protože ty si v Siemensu zavedla pojem fluidní kompetence. No. Tak ty jsi to teďka před chvílí trošku naznačila v tom, co děláš v tom Siemensu, prostě co to ta fluidní kompetence je. No, zavedla, já jsem to tam vymyslela, můj šéf to miluje, protože a to je takhle, ještě vysvětlím. Já mám projektový tým, který ale v tom Siemensu to jsou interní konzultanti, kteří dělají podpůrnou roli, často vedou jako workstreamy nebo přichází do nějakých iniciativ, které teď oni si s tím neví rady, mají myšlenky a je to chaos a oni to jako nějakým způsobem strukturují. Tak jenom, aby jsme vysvětlili, co ty lidi dělají. Je tam obrovská poptávka po change managerech dokonce a ta poptávka přichází z celého světa vlastně a je tam už jako ProSci change manager, jako required. Fluidní kompetence, ať se vrátím k té otázce, pro mě znamená, že ten projekťák jako není specializovaný na jednu věc. Není třeba u Siemensu bychom si řekli, že to je manufacturing, že to je jako výrobní firma, nebo jo, že dělají s tím železem, že dělají ale že mají vlastně jako zábřeh a to kolečko těch kompetencí velice jako pestré. A že se učí, že pokaždé, když jdou na nějaký nový projekt, že můžou se nacházet v úplně novém typu věc, jako typu říděný projekt, protože jedno může být AI, něco může být, že stavíme v Egyptě rychlovlak koleje, máme tam projekty prostě, které jsou v iniciativě a jsou hodně změnové, procesní změny, organizačně strukturální změny. A já po nich požaduju, nebo já bych chtěla, aby ten tým, a to teď vytváříme, že vlastně i ty školení, které společně s tím týmem jako stavíme, že jsou schopní naskakovat na jakýkoliv projekt a mají AI znalost, mají change management znalost, mají znalost nějakého manufacturingu základní, že mají znalost velice silnou třeba v tom řízení těch stakeholderů. Je to, přemýšlím, jestli to vysvětluju dostatečně srozumitelně. Není to jako jedno, to znamená, nejsem SAPovo implementační projekťák a nic jiného nebudu dělat. Jsem schopen a na tom trhu to bude potřeba, hlavně s tím, jak AI teď vlastně mění způsob, jakým všichni pracujeme a i ty projekťáci, jsem schopen se pořád dovzdělávat a pořád fluidně měnit
to, co je to, co umím. Asi takhle bych to řekla v jedné větě. Není to jednolitá expertíza. To si myslím, že bude mrtvý do 3 až 5 let. To nebude, jako ty lidi, co jsou teď hodně expertní v jedné věci a teď si říkají, tak já dělám tenhle typ projektu a v tom jsem dobrý a nic jiného mi už jako nedávejte. A ten trh se teda taky nějak chová, ale právě proto střídejte projekty. Projektáci by měli střídat ty projekty. U mých konzultantů, protože jsou to konzultanti, tam je to, že oni jsou tomu exponovaní. Jasně, protože musí. Jasně, jo. Ale v tom projektových kancelářích, a vy máte často ty generalistický projektáky, ale a pak máte třeba odděleně, teď mě napadl Vodafone třeba, který má potom odděleně ty agilní lidi. Ale vlastně, a pamatuješ, my hybrid jsme řešili před 5 lety a to přišlo až, že jsme jako říkali, to bude hybrid, to nikdy nebude čistý a čistý. Hybridní způsob řízení projektu. Tak tam to mají třeba oddělené a možná se to do budoucna v těch firmách obecně bude jako propojovat a ty lidi musí být schopni naskakovat na různý druhy metodik, různý druhy vlastně řízení těch projektů a přizpůsobovat si ty techniky. Takže ta kompetence fluidního projektového řízení je, že umím využít tu techniku, tu metodiku, AI, change management, waterfallové část z agility a teď cokoliv dalšího, nebudu to tady všechno vyjmenovat, tam, kde to dává smysl a umí to posoudit. Což je ale velmi náročný, protože strašně. Já musím všechny věci znát, takže musím si rozšiřovat znalosti v obrovském vějíři vlastně těch oblastí. Jo, a víš co, ale v tomhle třeba, mně se líbí v Siemensu, tam jsou nekonečné možnosti vzdělávání. To ty korporáty mívají. A ty menší firmy to nemívají, ať tam mluvíme i na ty menší firmy, tam se to jako třeba musíte si to vybojovat a není tam ten rozpočet na to. Ale co jsem chtěla říct, že v tom Siemensu, i když máme obrovské možnosti a zdálo by se, že tak šéf ti řekne, tohle se na škole, ne. My očekáváme od lidí, a tam je ta kultura takhle jako velice silná, očekáváme od lidí, oni si řídí svoji kariéru a oni říkají a přijdou, Míšo, já si chci udělat tohle školení. A takhle mě tam já jsem nastoupila první týden, já mám tady v plánu si udělat Scruma, já si tady chci udělat tohle a teď oni přichází, tam ten budget je trošku jiný, ale je tam jako cíleně, oni sami si rozhodujou a vnímají, že musí se dovzdělávat. Že to není, že tady mi šéf řekne, jo, že vlastně i v těch malých firmách a proto i ty projektáci vlastně vznikly, že vzdělávejte se kontinuálně a dostupně, ono to nemusí být drahé, ale potřebujete si vy uvědomovat, že se pořád nekonečně musíte vzdělávat. A jenom bavte se se šéfem nebo s tou organizací, co tam dává smysl, co se třeba chystá, co je v pipelineu, ale vy si řídíte to, že se dovzděláváte. Nikdo jiný to za vás neudělá. A výmluvy, jako že nemám peníze, neberu, protože se podívejte na můj přehled měsíční, tam je minimálně 10-15 akcí, kde se můžete jít zdarma někam sednout a naposlouchat a potkávat lidi. Jo a další věc, vlastně. Co je důležité, a to jsem přinesla teda i do toho Siemensu, teda se snažím. Lidi žijou v těch svých bublinách, v těch firmách, a ještě čím je to větší korporát, tak tím, jako, že tohle je ten celý svět a tohle je ta jediná pravda. A přitom ty malé firmy a ty jsou mnohem dál, třeba v tom využití AI, ne všechny, ale jsou takový jako dravější často, nebo to tam méně dlouho trvá. Co se snažím, a snažte se o to všichni, prosím, tam je kamera, prosím. Vystupujte ze svých bublin, protože bubliny vás vlastně učí, že se to buď zjistíte, a to jsou skvělý ty networkingy, takový ty neformální, že jdeme na pivo s těma projekťákama, oni se tam potkají z různých firem a vždycky přijdou, Míšo, to bylo skvělé, já jsem zjistil, že to je jako, teď slušně, že to jako nefunguje i v tady. Že to je na hovno všude stejně. Že se tak, nechci jako mluvit neslušně. Že to nefunguje, děkuji za to, že to nefunguje i tady a tak jako takový terapeutický, to je jedna věc, že si uvědomíte, že lidi jako strugglujou s těma věcma všude podobně. A nebo druhou, že zjistíte, že oni si s tím takhle poradili. A to vás může hrozně nainspirovat. A pak se potkáte, anebo zjistíte, že tady můžete mít novýho mentora, protože něco někde. A další věc je, že vzdělávání není jenom o školeních, pro boha. To je skvělý základ. Třeba když jsem junior, tak jdu tady do PM Consultingu, udělám si základní školení projektového řízení, které já znám velice dobře a všude ho doporučuju. Ale potom celoživotně potkávejte lidi, potkávejte mimo bubliny, nové témata noste a najděte si mentora, protože ten vás konkrétně vede, váš to jako na míru vzdělávání. A tohle já miluju a mám vlastně na těch projektácích, když se podíváte na projektáci.cz, tak tam máme
obrovskou databázi mentorů, je to velice viditelné, kolik stojí ten mentor, je tam hned cena, jsou tam témata pro korporátní lidi, jsou tam témata pro freelancery, jsou tam témata pro malé firmy, pro nezisk, change management, agilita, cokoliv si umíte představit, tak vám to tam přinesou ty lidi z reálně odžitých zkušeností, protože přesně tak, a to je to nejvíc, si myslím, za mě. A na to se zapomíná, a to se mi třeba ale nepovedlo s těma projekťákama jako dostat na ten trh český a slovenský, že by si uvědomili, že to mentorování je velká část toho školení, toho vzdělávání. Že to je cesta. To tady hrozně chybí. Ty mentoruješ, já vím, že ty mentoruješ, ale je to taky jako... Tak já to vím, je strašně jednoduchý firmě prodat školení. Ano. Trénink, já to nesnáším slovo školení, takže trénink říkám, ale vždycky říkám, dobře, tak uděláme jednodenní, dvoudenní trénink nebo prostě 4,5 dny, a co bude potom? Přesně. Takže bude potom nějaký mastermindy, nebo pak budou nějaký mentoringy a teprve potom má ta změna šanci opravdu být nějaká trvalá. Ale je to strašně těžký. Byť se to zlepšuje, v posledním třeba roce už si to ty lidi uvědomujou, ty zákazníci, že to prostě potřebujou, takže teďka už mám několik programů, kde jdeme nějaký základní trénink, pak jdeme nějaký mentoringy, takže super. Ale pořád je to ještě něco, co je tady nový. A já požádám pro inspiraci, a to je zase, co má Siemens jako skvělý, co obdivuju. Oni mají interní chapters, fakt jako interní komůrky, mají pro agilitu, mají pro projektové řízení, mají pro change management, a tam cílem, neříkám, že všechno funguje 100%, ale cílem, jak to je nastavený a jak já tomu rozumím, je, že drivujou kontinuálně tohle téma a přináší ho, a vlastně vy, když vás to téma i zvenku zajímá, vy se můžete stát členem té interní komunity a komory a učíte se na základ, protože oni organizují workshopy, setkávání a to, co vlastně já jsem jako dělala venku, tak oni dělají interně. A můžete i sám založit nějakou komoru, když prostě nějaké téma dává smysl. Ale je to zase omezené jenom pro ten náš tým a já bych to jako ráda, nebo viděla bych to, teď si mi to jako, já tady se vadím, ale jako viděla bych ten potenciál vlastně přes celou firmu. Ale co tím chci říct, že i pro firmy středně velké větší českého trhu si myslím, že můžou se nad tím zamyslet, že projektová kancelář je jedna věc, ale vlastně, že můžou vzdít témat a nemusou být jenom projektová nebo changeová. Jo, ty AI komunity vznikají hodně, protože AI je sexy téma, ale může to být sales, může to být negotiation, může to být cokoliv, co si vezmeme, že chceme jako cross tu organizaci dovzdělávat a nějakým způsobem to drivovat. To je taky jako jeden z, protože ty způsoby vzdělávání, my jsme tak jako zvyklí na to, ta škola a to školení a teď a přesně se všude to 10% nebo zapamatujete si 10% a pak to jde dolů, vlastně si nic nepamatujete a teď vyhozený peníze. No a právě když, jako říkáš, postavíš program a buď tam je mentor, to záleží, jo, jestli potřebuješ třeba projektový šéf, projektový kanceláře, nějakého mentora, který to pak posouvá s ním, skvělý. Nebo postavíte program dodatečný, nějaký nástavby těch školení. Nebo ty simulační věci, kde už jako reálně si zažíváte, nebo ty mastermindy, já jsem nejvíc miluju mastermindy, protože to je nejvíc konkrétní. V té skupince přináší konkrétní realitu té firmy a ten konkrétní člověk odejde s řešením nebo nabídkou nějakého řešení. Tomu nejvíc pomůže a naposlouchají ostatní taky, co tam vzniká vlastně to sdílení a radění jako v jednom. Ta technika vlastně peer-to-peer learningu je něco, co je vlastně jako v podstatě jednoduchý, ale strašně podceňovaný. Jo. A právě peer-to-peer v rámci firmy tam to podchycuje tu kulturu a pak zase mentor zvenku to rozbíjí protože vy jste v tom slepej a on vám otevře oči. Takže vlastně jako v oboje je důležitý nastavit, protože vy už jako v tom žijete, tak si říkáte, no tak to tady takhle. No žádný takový, a teď já v tom jsem bavová. Ne, to takhle nebudem dělat, to bude jinak. Zkusme se nad tím zamyslet a to je právě jako taky dobrý. A vlastně i možná ty projektové kanceláře, protože taky často vidím, že já nevím, jak moc fluktujou projektáci, mám pocit, že teď bylo takový období, že se hodně hledali práci, teď bylo těžší najít práci, tak mám pocit, že se trošku sklidnil ten trh. Ale protože fakt jsem potkávala poslední 2 roky dozadu, že zkušený projekták třeba 5 až 10 let v nějaké zkušenosti přišel o práci z nějakých důvodů nebo se rozhodl, že změní a nemohl najít. Fakt jako nebo byl na křižovatce a teď vlastně a nešlo to. Bylo přesycený ten trh. Takže mi přišlo, že se to trošku sklidnilo, ale měňte ty lidi, fluktujte mezi firmama, jinak zakrnete.
já tohle jako fakt říkám, nemám ráda, když někdo sedí někde 15 let a dělá, ano, když se ta firma rozvíjí, tak fine, fair enough, ale jinak zakrneme. To je vlastně třeba věc, která mě baví na mé práci, že vlastně jako každý týden jsem v různých firmách a tím pádem člověk má možnost zažívat ty různé kultury, získat zkušenosti, ta pestrost je skvělá. Přesně, já jsem kvůli tomu šla do EY, protože jsem si říkala, já chci jako dělat a vidět, jak to řeší různé firmy. Tam se to jako docela jako povedlo. Ještě pak máš tu pestrost jako uvnitř, tak dopoledne natáčím podcast, odpoledne mám nějaký koučování, mezi tím připravuju nějakou analýzu stakeholderů, takže... No, jako já miluju tvoji práci, jako jasně, to je nádhera. Tak běžte dělat konzultanty projektového řízení. Jsem debil, že dneska budeme dělat propagaci mé profesi. Míšo, probrali jsme toho hrozně moc, ale ještě mnohem víc jsem toho chtěl probrat. Takže já si myslím, že tě budeme se pozvat ještě jednou, aby jsme měli nějakou podobně dlouhou epizodu, jako vždycky máme, to máme kolem té hodinky, ano. Už mluvíme přes hodinu, ano. Tak si myslím, že ty seš natolik jako mnohotematická, že si tě asi velice rád znova brzy pozvu. Děkuji za pozvání, doufám, že jsem řekla nějaké věci, ze kterých si lidi něco odnesou, nějaké inspirace a moc si toho vážím. Tak jo, děkuji, ať se ti daří. Díky moc. Mějte se krásně, ahoj. Čau.